sobotu patřila sportovní hala na Lapači tradičnímu karate. Odehrával se zde již 7. ročník Valachia Challenge Cupu. Cestu na turnaj si našlo 358 závodníků z Polska, Slovenska a České republiky. Závodilo se na 3 zápasištích v několika disciplínách. Ze zástupců domácího klubu SKP Vsetínce v kategorii kata kadeti umístil jako 3. Matěj Bartoník. 2. v kategorii starší juniorky byla Regína Jakubová. Stříbro z kata žáků bral Jakub Machálek a Štěpán Kořenek. Kategorii žákyně vyhrála Nela Navrátilová, ale domácí klub měl největší želízka v mladších juniorech, kdy první 4 místa obsadili právě dívky ze Vsetínského klubu. Další cenné umístění získali Martin Káčer a Tomáš Zuzaňák, kteří obsadili první a druhé místo.